Určitě? Já tam nic nevidím. Tak čau všichni vyznavači extrémních sportů, jsem Milan Slezák, budeme jezdit motocross. Čau, jsem Honza Ubáček, letězím na freeboardu. Ahoj, jmenuji se Tomáš Hiller, dělám freestyle karate. Ahoj, já jsem Jirka Volák, dělám freeski už asi 10 let. Čau, jmenuji se Pavel Vyroupal, jezdím na snowpitchi. Zdar, jsem Lukáš Pružík. Ahoj, já jsem Aleš, jezdím na longboardu. Zdar lidi, tady Adam Hoffman. Jmenuji se Radek Hamous, jezdím na kole. Čau, ahoj, já jsem Šmajdy, dělám parkour a freerunning. Hola, zdraví vás všechny Patrik, reprezentuju kiteboarding. Čau, jsem Luděk Sedlář, jsou tady fízlové, za náma, sledují nás. Jezdím na BMX. Chtěl bych vás pozvat na premiéru filmu Extreme Zlín. 27. března. Ve Velkém kině ve Zlíně. 27.3. ve Velkém kině. A rád bych vás pozval do Velkého kina. 27.3. Tak se přijďte podívat. Čau. Tam toho vidíte jinak porci, než jsem já. Že se máte na co těšit. Peace. Letošní zimu trávím zase tady ve Švýcarsku, kde jsou nádherné hory. Už se na vás všechny těšíme, tak děkujeme za podporu. Felt. Víčko. Ale ty tam přesto nevidím, to určitě nemůže fungovat. Přijďte se všichni podívat. Čus!